Milí přátelé, přeji vám krásný den. Máme tady cvičeníčko na zlomky. Upravte na základní tvar. Takže je tady 6 zlomků a máme každý z nich upravit na základní tvar. Co to znamená? Ten základní tvar je takový zlomek, že ten čitatel i jmenovatel už nejde dál vydělit stejným číslem, takže ten zlomek už se nedá dál krátit. Tak pojďme na to. Vy si samozřejmě tohle videjko stopněte, abyste si vyzkoušeli, jestli to umíte. No, tak tady máme 4, 18. Potřebujeme vědět jako společné dělitele, musíme umět hledat. No, každopádně 4 i 18 jsou sudá čísla, to půjde vykrátit dvojkou. Čili já vydělím 4 dvojkou i tu 18 dvojkou. Krácení zlomku znamená, že úprava na základní tvar, to je krácením, tak to znamená, že čitatel i jmenovatel dělíme stejným číslem. Takže 2, 4 děleno 2 jsou 2, 18 děleno 2 je 9. A teďka 2 s 9 už dál nejdou vydělit ničím společným, proto tohle to už bude ten základní tvar zlomku, 2/9. Jdeme dál, 6, 28, zase jsou to sudá čísla, takže to půjde 2. 6 děleno 2 jsou 3, 28 děleno 2 je 14. 3 s 14 už ničím společně vydělit nejdou, takže to je základní tvar. Tady máme 9, 81, tak krásně vidíme, že to jsou čísla z násobilky 9, že 81 jde 9. To znamená, že vydělím 9/9, to je 1, a 81/9, to je 9. Takže základní tvar je 1/9. Jdeme na druhý sloupeček, 15/6. Čili 15 a 6, doufám, že poznáme, jdou vydělit 3. Takže 15 děleno 3 je 5, 6 děleno 3 jsou 2, a je to 5/5, základní tvar, protože dál už to nejde. 15/47, tak čím jde 15? No, jde 3, ale 47 3 nepůjde, protože ciferný součet 4 a 7 je 11, tak to 3 nepůjde. 15 jde potom ještě 5, ale to 47 nepůjde 5, a 15 jde ještě 15, ale to nejde ani tady. Čili tady se už nedá krátit žádným společným číslem, se to nedá vydělit. Čili těch 15/47, to je vlastně už základní tvar toho zlomku. No a tady máme 10/100, takže to jde dělit samozřejmě 10. My to taky někdy takhle děláme, že jakoby seškrtáme stejný počet nul a zbyde nám tam 1/10. A 1/10 je základní tvar tady toho zlomku. Tak, to je všechno v tomhle videu. Mějte se moc krásně, ať se vám daří, a naschledanou někdy příště.